Tak jedeš? Jo. Kam jedeš? Do Roudnice, protože jsme v Roudnici, tak vás vítáme u dalšího dílu. Dneska jsme si nevybrali ani týmový prostředí, ani žádnou instituci. Poprvé zabředneme do tajů práce individuálního trenéra, takže vlastně toho, co my děláme, a přijeli jsme za Adamem Rybářem, povedal jsem dobře to hře? Výborně, na Slováka skvělý. Je to teda kondiční trenér, ktorý sa predovšetkým trénuje tréninku detí. Za nás je jako jeden z top trenérov. Jednak jak tomu rozumie, ale jak přistupuje k tomu tréninku dětí, jak se k ním správá, jak to vie vysvětlit. Ale to uvidíte sami. Já už koukám do pravé ruce, protože tamhle Adama vidím, jak pracuje, tak si jdeme za ním podívat. Dneska nás čeká trénink, individuální trénink tady s mým svěřencem Matym, velice šikovným, nadějným fotbalistou, po mamince Pavlíně Šťastné. Takže budu rád, když se podíváte na náš proces, který je zaměřený takým způsobem, že se soustředíme hlavně na tu všestrannost, aby měl vytvořený široký základ dovedností, schopností. Takže tady máme krásný zahřátí, zároveň pracujeme na rotabilitě hrudní páteře. Máťa mi to bude házet a prásk, a já tě hodím tuhle stranu a zase na mě. A ještě 3. Je fajn do té rozcvičky zapojit tak nějakou formu hry. Pro ty děti je důležité, aby je to bavilo. To je taková primární věc na tom tréninku, aby je to bavilo. Jo, takže Máťo, vem si tady podložku, pošleme tam tenisák a jedeme takový ten dřep ze strany na stranu, jak děláme. Jo? Já ti to ještě ukážu, široký postoj, jdeš odsaď a přecházíš po rovině na druhou stranu, to je ono, z jedné strany na druhou a míček ti nesmí spadnout samozřejmě, jo? Pěkný je to. Až půjdeš po druhý, tak zkus ten předklon nemít tolik, až budeš v této fázi, tak nemít tolik ten předklon, trošku se tam narovnej, ať mě pořád vidíš, jo. Pro ten fotbal je důležitý, abys mě pořád viděl, abys měl přehled o tom prostředí okolo, takže když jdeš z jedné strany na druhou, chci mít přehled o tom, co se děje okolo mě, jo. Pěkný, pěkně, dobře jsi to vylepšil, to je ono. Krásně, vidíš mě teď tady, jo, vidíš mě, jo, dobrý. Stal se poslední dobou docela terčem útoku ten žebřík. Ve výsledku na něm není nic špatného, jenom je potřeba ho využít správně. Takže já teď na něm budu s Máťou dělat pliometry. Máťa bude střídat tady ty hluboký skoky. Jo, vždycky, Máťo, vyskočíš a vyměníš nohy a posuneš se o to políčko, vyskočíš, vyměníš, jo, takhle krásně do toho půjdeš. A hop, ano, dobře si pomáháš, musíš to cítit, jak si pomůžeš těma rukama, jo, pěkný. Pomož si z hloubky. Takže připrav se na to, jeden ti dám do ruky a vždycky podle toho, co řeknu za barvu, tak ho rychle vyměníš. A nebuď zbrklej, jo, a jedem. Bílá, modrá, bílá, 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 červená, modrá, červená. Dobře, to je hezký, to je rychlost dobrá, to je hodně dobrá rychlost. Dáme jich 10, dáme jakou soutěž, jo. 10 a máš jenom možný jedno zkažení, že ti třeba uteče, nebo ho budeš dlouho vyměňovat, to všechno beru jako, že se to zkazilo, nesmíš zkazit, jo? Jednou teda můžeš, ale ne víckrát. Bílá, modrá, bílá, červená, červená, modrá, bílá, modrá, bílá, červená. Jo, to je ono. To bylo jenom jedno zaváhání, že jo? Jinak dobrý. Krásná práce, krásná práce. Tady ten je těžký. Co tenhle? Hezky máš, hop. Tak a oběhni mě, pojď. Dobře, jsi dneska taky rychlej. Fakt rychlej. Dva tenisáky. Pouštím a tenhle jde dál, pojď, hezky. A oběhni mě, bacha, těžký. Jo, ještě, jdeme. Připravo, atletická pozice, jdem, hop. Ano, pořád, prostor. Teď byl lehkej, ale teď bude těžký, koukej, hele, bum. Aha, pořád, koukej na něj, kam půjde, dobře. Pěkný, pojď ještě. Hop, na tebe, já krásně jsi to chytil, jedem. Nechytatelný. Poslední, hele, hop, těžkej. Jo. Krásná práce, dobře. Neformálně se pobavíme, ano. Minimálně o tom, protože máme celý den nebo celý odpoledne za sebou, o tom, co jsme tady vlastně viděli. Líbilo se vám to, jo? Líbilo se nám to moc. Jsi borec, opravdu to děláš skvěle a strašně se nám líbí, jak měníš jakoby rétoriku vůči věku těch dětí a ty děti za tebou strašně jdou, to je prostě pecka. Tak to jsem rád, že to říkáš, protože samozřejmě vás beru jako zkušený trenéry a jsem rád, když mi to také někdo
nějakým způsobem řekne a vidí to zvenčí, že jo, protože já na sebe nevidím, že jo, a snažím se to, jak jsem říkal, dělat empaticky, protože s těma dětma musíš být empatický ještě víc než s těma dospělýma, protože oni samozřejmě ty děti jako tady jsou kvůli tomu, aby je to bavilo. Ten dospělý přijde a má nějaký cíle, že jo, chce redukovat tuk nebo chce vyhrát mistrovství světa v hokeji, prostě má tam jasně daný cíle dost často. Ono to vlastně potom už tolik ani nemusí bavit a stejně přijde. To dítě ti prostě už podruhé nepřijde. Ono musí přijít za tím, že ho to tady baví a s tím je spojená ta empatie a aby ten trénink byl opravdu jinak vedený než s tím dospělým, aby byl jinak složený než pro toho dospělého. To gro práce s dětma, aby ten trenér byl empatický, pochopil tu psychiku dítěte a vůbec to vidění toho dítěte, jak kouká na ten trénink, že ho vidí úplně jinak. Jo, takže jsem rád, že jsi mi teda řekl, že si to v tom tréninku viděl, změnu těch přístupů podle toho, řekněme, věku a podle toho, kolik má, jak je tréninkový věk, taky třeba toho dítěte, že, co má za sebou, že u někoho můžu použít termín pliometrie, u někoho tady, kdybych to řekl, tak je to jako zbytečný, úplně až jako kontraproduktivní. Pliometrie, jdem na plio? Tak jdem na plio. Zase využijeme žebříček, ty děti to prostě s tím baví a vy můžete i tu jednodušší extenzivní pliometrii krásně dát s tím žebříkem. Je to nějaký podnět navíc, který do toho vnese prvek zábavy. Jdeme nejdřív na obě nohy, proskáčeš si to, jak se učíme pracovat s těma kotníkama, to nezapomeneme, že jo? Hele, ping, ping, musí ty nohy proti té zemi, musí tam jít proti té zemi, ať ten kotník je pevný, jo? Ano. Jo, a nepomáhal jsi moc rukama, bylo to fajn, v pohodě, nohy dobrý, nepomohl jsi těma nohama. Víš, jak uděláme teď, aby se ti to líp dělalo? Půjdeme dovnitř a ven a zase dovnitř, jo, taky od toho panáka. No tak to je ono, to je ono, to je ono, takhle jsem to myslel. A pomož si rukama nahoru a bude to úplně skvělý. Teď jsi tam měl ty ruce trošku, že si dával ty skokanský. Já si myslím, že tady ti sedějí líp ty běžecký, jo? Že se střídají. To si myslím, že ti tady vyhovuje víc. Takže bychom to tam dali takhle. Ano, ano. Dobrý skoky, dobrý skoky. To je ono, ještě pojď. 5 metrů. 3. A stop. Jo. Takže teď dáme další takovej drill, který není agilita, protože Maty dopředu ví, co bude dělat. Jo, takže nejedná se o rozvoj agility, je to vyloženě change of direction, změna směru laterálním směrem. V té atletické pozici, když se budeš držet a přejdeš rychle sem, čapneš ten tenisák a musíš ho přenést tamhle. A jedem, teď, pojď. Tak. Jo, to je ono, ať nespadne, jo. Skvělý. A poslední, pojď. Jenom jedna chyba, já myslím, že dobrý. Ano. Jo, přesný je to. Zbylo ti poslední, pojď na něj. Jo, hezky, dobře. Dost dobrý. Teď už teda zase rozvíjíme víc agilitu, protože Maty dopředu vůbec neví, jak to na něj poletí. A musí se potom podle té situace zachovat. Takže tohle je pro rozvoj agility, zároveň v tom máme vloženou hru. Hezky, bylo pěkný. Bacha, ať tě nenachytám. Hej, dobře, bacha, nízkej, hop. A hop. Ty kráso. dobrý, doma se tě jednou netrefil z takové blízkosti. Dobře, tak to bylo hodně dobrý, bacha, nízkej. A vylez z té země, musíš ze země, jinak tě to trefí. Pojď, hop. Přišel si o obě nohy teď. Jenom takový point, všimněte si, jak Adam s tím klukem strašně dobře komunikuje, jak si ho táhne na svou stranu a jak si získává tu jeho důvěru. Toho kluka to baví, jsou to zábavné cvičení a ten kluk ani neví, že rozvíjí něco, co se mu bude do budoucna strašně hodit a jenom se v tom zlepšuje. A ten Adamův projev je naprosto boží. Prosím, užívejte si to, fakt skvělý. Takhle pracovat s dětma umí podle mě skoro nikdo. A to nám tady chybí vlastně i v té republice, protože vesměs máme hrozně nátlakový trenéry, kteří prostě pušují ty děti, místo toho, aby jim to udělali nějakou takovouhle hezkou formou a opravdu s nimi měli komunikovat. Takže možná je to někdy i víc o komunikaci, než o tom do někoho tlačit něco, co... Pokud si to nezískáš, tak to ani on to dítě nebude chtít dělat. Takže jenom takový point, všimněte si toho. Modrá, červená, modrá, žlutá, zelená, rychle, zaber, žlutá, zelená, modrá, červená, zelená. Jo, dobře si to pamatoval, kráso.
červená, modrá, žlutá, zelená. Jo, a už bylo vidět, že se schytnul, viď? Pak už si věděl. Mně se líbí, jak se to rychle naučíš, to je dobrý, to je dobrý. Co je teda silový trénink pro děti? Jo, aby jsme trošku se pustili Silový do trénink pro takových... děti, za prvý pro mě je to teda jenom opravdu nějaká dílčí část toho celku, toho pohybového programu, protože já tomu neříkám strength and conditioning, já tomu neříkám silový trénink s dětma, já tomu říkám pohybový rozvoj. A do toho pohybového rozvoje mě zapadá hromada dílků skládačky. Jeden z těch dílků toho půcletý skládačky je ten silový trénink. Snažím se, aby v každém tréninku nějaká ta část té síly byla. A co to znamená? No jednoduše selsky je to překonání odporu, že jo? Ten odpor potom musí taky trošku něco už znamenat, už musí být o nějaký intenzitě a ta intenzita musí být úměrná tomu jedinci, koho máte před sebou a především pokud to teda dítě, tak ta intenzita musí opravdu odpovídat tomu dítěti, na co v tu chvíli má, ale ve výsledku je to překonávání odporu. A jestli to dítě bude dělat teda překonávání odporu s vlastním tělem, anebo veme do ruky činku, to tělo to jako nezajímá ve výsledku, jo? Proto mně přijde až jako zvláštní, že je tady pořád takovýto omílaný téma dokola a dokola, jestli je to pro ty děti vhodný nebo není. Přitom by stačilo použít důkazy z vědy za posledních několik dekád, jo? A i ten selský rozum by teoreticky k tomu mohl stačit, když si představím, co to dítě běžně dělá v těch sportech, jako je hokej, ale i tenis, gymnastika, kde je vystavovaný fakt velkým silám, dopadům, nárazům a potom bychom mu zakazovali činku, která váží, to může vážit kolik chce ta činka, 2 kg, proč je nebezpečná 2 kilová, jo? Jako a klik nebezpečný není, protože s vlastním tělem, ale 2 kilová činka už nebezpečná je, o tom to právě vůbec není. A i ten selský rozum nám to jako říká, že tomu tělu je to úplně jedno. Jo? Takže za mě, abych to uzavřel, silový trénink nejenom, že on vůbec není nebezpečný pro ty děti, ale je potřebný a ty děti mají deficit té síly v dnešní době, protože vy určitě stejně tak jako já jste prožili dětství podle mě sportem. No, jo, jsme šli za barák a tam se furt mydlilo, nohejbal, fotbal, hokej, tenis, já jsem prostě hrál fakt všechno. A u nás to byla taška do kouta a jdeš rovnou. A tam ten deficit takový nebyl, protože jsi byl pořád vystavený nějaký pliometry, nějakým skokům a i přesto trénuješ tu sílu, že jo, koordinace. Jako všechno přirozeně rozvíjel tu všestrannost. Jo. Ty jsi o tom ani nevěděl, ale vlastně jako by si přirozeně robil tu všestranný pohybový rozvoj. Bylo by skvělý už třeba tenkrát, kdyby mi někdo ukázal silový trénink, já bych za to byl rád. Já jsem se s tím seznámil až třeba v 15. A rád bych třeba se s tím seznámil dřív. Nikdo mi to neukázal, tělocvikáři mi to neukázali. Jo, a tak jsem si najednou říkal, že tuhle myšlenku bych dělal teda já a že já bych to těm dětem ukazoval. A přijde mi to jako naprosto stěžejní pro ten pohybový rozvoj a vůbec zdraví člověka v moderní době, kdy vám prostě dovezou jídlo až pomalu do ledničky. A to tělo je od přírody stavěné, že potřebuje totálně pohyb. Celý vývoj lidstva byl postavený na tom, že si se prostě probudil a šel si sehnat žrádlo. A musel si udělat nějaký kroky a musel si něco přeprat, něco přetáhnout a u toho se vyvíjel ten mozek. Jo? Takže mně se to asociuje i s vývojem mozku, jo? Že prostě ten mozek bude krnět tím, že nebudeme mít pohyb, protože ten mozek se vyvíjel při tom pohybu a je to nezbytná součást těla, ten pohyb. A je právě problém, že když s těma dětma začneme pozdě, třeba v 15, tak jim hrozně ujíždí vlák, že jo. A co rodiče, protože častokrát to nejsou samotné děti, které jakoby, protože oni nevědí, že ten silový trénink, jestli je dobrý, jestli je špatný, ale ty rodiče, tím, že to mají naučený jako už no, jasně. od vždy, že silový trénink u dětí prostě neexistuje, jak na to reagují, když najednou prostě uvidí, že okay, 5 minut, ale 5 minut mi s nima dej. Prostě to, co říkám vám tady, tam stačí 5 minut a každý změní názor. Nebo takhle, v 90% rodičů se setkávám s tím, že oni na to koukají skrz prsty a říkají si, co to tam s nima děláme a vadí jim to trošku, dokavať se nezeptají, nebo dokavať já jim to naschvál nejdu říct a pak mi stačí 5 minut maximálně i těm největším odpůrcům a všechny jsem překecal. Opravdu neznám jediného člověka, kterýho bych nepřesvědčil do toho, že ten silový trénink je prospěšný pro to jejich dítě. A ještě jsem chtěl teda dodat, že samozřejmě nemusí to být tak strukturovaný, opět je to dítě, takže my ten silový trénink můžeme dělat zase i formou hry a mělo by to být tak, aby to dítě bavilo. A když vidím, že to dítě baví i ten víc strukturovaný trénink, tak proč bych to nedělal? Jako kvůli tomu, že někdo řekl, že strukturovaný trénink pro děti není vhodný. To je další takový dogma. Já se snažím prostě balancovat vždycky mezi tím, ta pravda je někde uprostřed. Nemusí to být všechno jenom hra, nemělo by to být všechno jenom strukturovaný a vy hledáte ten balans uprostřed, aby to odpovídalo pak tomu jedinci. Někdy víc hry, někdy víc struktury. Obecně u těch dětí je lepší, když tam je víc samozřejmě to nestrukturovaný a ta hra. My tady máme takový beef mezi sebou, jo? Taková soutěž, že se prostě přeháníme. Kdo dá víc? Já házím odsáď, snažím se dohodit co nejdál, jo?
a potom Matej má 2 hody a snaží se mě přehodit. Tak, je tam. Prask. Hezky. Hop. Ty kráso. Ohohoho. No, tam máš bonusák, to asi přehodíš už. Trc. No jo. OK, dobře. Vyhrál si, jo. No, tak teď pojď. Prask. Ty kráso, takovýhle kousek. Tak ještě pořád ten pohár je u mě. Ale můžou to zkusit kluci tamhle. Ty máš ale bejkovskou sílu. Rajny, jestli mě přehodíš, tak běžím kolečko na závěr tréninku. Ale jestli ne, tak ho běžíš ty. Tak kluči se ale platí to taky teda. No, a taky se nám to sčítá, nám 2. To určitě ne. Jakože já hodím první a on tam byl. Co myslíte? Zvládli jsme Adama tady s klučisem přehodit, anebo si jdeme odběhnout jedno kolečko? Já nevím, tak klidně si na nás saďte, třeba na Sastra, že jo? Zatím dobrý. Ještě jsi v pohodě. Ale nepřešlapuj. Dobře, Ježíš, omlouvám se. No. Já nejsem podvodník, jako Unterwassermann, jestli mi to rozumíte. Slušaj ho, ty vado! Málo. A jo, ty jo, dobrý. Ježišmarja. No, to je stejný jak já. To vidím nadějně. Tak kluci, asi kolečko bude. Na závěr dáme kolečko, co? A radši brzdit s tím silovým tréninkem pro děti, jo, potom to až takhle moc dobře umějí. To je radost se na to koukat. Je no, já to mám vždycky v úterý s téma vždycky radost. Pěkný, Máťo, teď jsem nepočítal. No, já bych řekl, že už je tak 8. Dobrý. Ale nevadí mu to. Pauza. My to občas takhle máme, no. Máťo, kliky, vyber si číslo. Tak jo, 15 kliků, jo. Tak a jdeme na to. A já zaberem. Jo. Dobrý, ne? Tak to já jsem hotový normálně. To si zdal velký sousto. Ty kráso, dobrý. Ty posledních 5 už byl hodně těžký, veď? To bylo hodně těžký. Jo, tam už prostě vlastně tou únavou třeba si tak hezky nepodržel to břicho a ten střetil jako na začátku. Třeba těch prvních 5, 8 bylo perfektních, úplně perfektních a pak už trošku samozřejmě dojde k tomu, že to tělo si hledá cestu, aby splnilo úkol. Když on fakt ví, jak to má dělat a když se to taky jednou za čas zkusí jako na tu maximálku, má z toho radost, tak to ničemu neuškodí, ale není dobrý opakovat moc špatných opakování, protože ti to leze do toho učení. Teď jsme si to dali tak jako takový testík a hec, jo. Jo, tohle se mi líbí. Takhle to má být. Nahoru můžeš rychlejš a dolů to odbrzdíme trochu. Tak, jo, takže dneska jsme si ukázali tréninkovou jednotku s Máťou, 10letým fotbalistou nadějným, která byla zaměřená hlavně na laterální změnu směru a agilitu, ale dali jsme tam i prvky jiného všestranného rozvoje, ať už do té rozcvičky, do závěrečné části, kde byla silová část. Bylo to komplexně zaměřený pro to, aby dlouhodobě jsme Máťu všestranně rozvíjeli, což si myslím, že u těch dětí je naprosto zásadní a specializovat se budeme až později. Takže Máťo, super trénink, líbilo se ti to? Klukům se to tady taky líbilo, takže děkuju a uvidíme se příště, bombardáku. Viděli jste mladého Matyáša, jak trénuje. Maty, líbilo se ti to? Baví tě to? Jo. Ale jak dlouho spolupracujete? Tak rok. No už 2 roky. 2 roky. A když se tě zeptám, co tě baví nejvíc s ním dělat? Asi jak mě házel ty kužílky. Kužílky, jak se vyhybáš kužílkům? Jo. Že vlastně my jsme se tady mezi tréninkem bavili o tom, jak vlastně ten přístup k těm dětem teďka nabývá na té modernosti, anebo vlastně na tom, jak moc je to důležitý. Vy jste sama hrála ten fotbal vlastně na té nejvyšší úrovni, i jste vlastně naše nejlepší česká fotbalistka kdysi. Jak to vidíte z pozice, nebo kvůli těm dětem, jak to je to pro ně důležitý? Tak já mám 2 děti, mám ještě starší dceru, která sem taky pravidelně k Adamovi chodí, stejně jako Maty. A vlastně jsme to zvolili jednak z toho důvodu, aby jsme předcházeli nějakým zraněním, která hlavně ve fotbale jsou. Dcera dělá požární sport, u Matyho jsme chtěli hlavně tu sílu, protože hraje s o rok staršími kluky a zároveň jsme chtěli něco mimo fotbalového, aby se rozvíjel vše sportovně, aby dostával všechno, co pro jeho rozvoj budoucí je potřeba. Jak vlastně vnímáte i to, že on tady v tomhle útlém věku posiluje s těma činkama, tak jak to na vás působí, protože dřív to bylo obrovský tabu? Tak určitě to
Tabu jsem vnímala už jako sama profesionální sportovkyně, vlastně i v pozdějším věku jsem se příliš k posilování nedostala. I z toho důvodu vlastně je to pro mě všechno nové a učím se to zároveň s Matym. A vlastně i proto jsme museli oslovit individuálního kouče a našli jsme v Adamovi asi toho nejlepšího v republice, nebo aspoň takhle to vnímám já, který mě obohacuje o spoustu názorů a já mu plně věřím, důvěřuji a je vidět obrovský pokrok vlastně každým měsícem, dělá to 2 roky, jak jsme řekli, a strašně se zlepšili. Já jsem se tě chtěl zeptat vlastně, jaký byl, když trošku odběhneme od toho silového tréninku dětí, jaký byl tvůj profesní vývoj? Ty vado. Jak ty ses vlastně dostal k trénování? Ty jsi magistr, že jo, takže co máš vystudovanou za školu a jak dlouho to děláš? Jo, mám vystudovanou, teda FTVS mám vystudovanou, ta škola nějakým způsobem, už tenkrát ty informace byly zastaralý, já jsem v tu chvíli ještě ale neměl ten drive si zjišťovat to, co aktuálně bylo třeba pravda a nasával jsem se to, co bylo v té škole, tak jako informačně to bylo zastaralý, tam bych řekl, že jsem jako nebyl trenérsky úplně na výši, ale až po té škole jsem vlastně začal tím spíš samostudiem na té trenérské dráze makat. Na sklonku asi toho magisterského studia, zhruba, že může to být těch 15-17 let, jsem začal už tady v Roudnici postupně trénovat děti, tenkrát s doktorem Honzou Kovačem, tak jsme měli takovou přípravku tenisovou, kde jsme měli třeba 30-40 dětí, ono to postupně narůstalo. Já jsem si uvědomil, že to nešlo už dál dělat tady tím způsobem, protože tam bych chtěl zase podotknout ohledně té všestrannosti, když se k tomu trochu vrátím. Když chcete být v nějakém sportu dobrý, tak zase nemůžete dělat jenom furt všestrannost, jo. A to tak patří k mojí... Trénovat ten sport. No, to patří tak k mojí osobě, že jako oni mi vždycky říkají, a ty jsi tady šikovný, tam je šikovný, a říkám, já nejsem v ničem dobrý, hele. A oni, počkej. A to mě jednou řekl takhle kamarád, říká, jsi dobrý v tom, že jsi ve všem takový průměrný. Já říkám, tak to je dobrý, jo. A mě právě bavilo to a provází to ten můj život, že jsem si od všeho zkoušel trochu a to vlastně dávám těm dětem, protože to je důležité jim dávat z začátku, ale potom to chce tu specializaci. To nejde prostě vyhrát Roland Garros v tenisu a nemít nabušeno prostě 2-3 hodiny denně. Prostě to nejde. Jo, abych se teda vrátil ke mně, tak právě to mě provází celý ten život a všestrannost a začal jsem si říkat, že bych to mohl těm dětem předávat. No a tak dělali jsme teda ten kroužek tenisový, přípravku tenisovou a pak si říkám, no ale ono to jako nikam nevede, protože tam není dál ta možnost té specializace a ty děti by se dál tenisově nerozvíjely. My jsme s nimi dělali tu všestrannost a do toho jsme trochu dělali ten tenis, jo. Tak to jsem celý jako zabalil ten projekt a otevřel jsem nový projekt a ten už jsem potom nazval Pohybová akademie. Dneska je to teda spolek a je to Strong Kids Academy, protože to Strong, chtěl bych tam zdůraznit, že těm dětem ta síla, ale nejenom ta fyzická, ten sval, ale i ta psychická může dneska jako chybět a já bych z nich chtěl dělat silný jedince a to je hlavní gro toho mýho projektu. Aktuální stav, no, nějakých 172 dětí třeba budeme mít. Ty jsi to vždycky jako cílil na ty děti, že by si se chcel dostat tím trénováním k tým dětem, nebo si jako spíš se viděl, že budeš trénovat ty dospělé jedince? Já tím životem docela proplouvám tím způsobem, že co přijde zítra, tak se k tomu postavím čelem a snažím se to udělat dobře, jo? A takhle ten život vedu. Takže ono to nějak přišlo samo. Tím, že jsem je tady začal trénovat, potom nějaký rodiče mi oslovili, jestli bych je trénoval individuálně a ono se to nabalovalo. Všiml si mě potom Honza Šebek v Praze, ten mě vtáhnul do takového toho trenérského života pražského, opravdu ten strength and conditioning coach a máš tam jak ty sportovce, tak tu běžnou populaci a tam už se točí ty hodiny od rána, že jo, jedeš prostě 12-14 hodin denně klidně, jedeš totální bomby. Známe, takže no, známe. To všechno jsem si jako prošel a teď už to spíš tak jako moderuju do toho, že to moje jako know-how se snažím víc teda předávat i přes ty semináře. Ty jsi přihlášený, viď? Ještě jsem ti to zaplatil. To jsem propálil. A už jsem ti 3krát napsal, že to musím zaplatit a stále jsem to nezaplatil. By bylo místo ještě. No právě. Takže šířit to moje know-how, přestože zasáhnu takhle třeba víc trenérů, víc lidí, abych trošku ovlivnil třeba i to dění a ten rozvoj v republice. Tak to je taky moje aktuální cesta. Snažím se hledat pravdu, jo, jako asi možná jako vy. Je fakt těžký najít pravdu, možná ji nikdy nenajdem, ale ta snaha ji hledat a nepodlehnout jednomu konceptu, jednomu člověku, který něco káže, inspirovat se od těch lidí, přebírat ty vědomosti, sám si je nějak zpracovávat a pak je aplikovat v praxi.
ale často tady vidíme, že se jako děje to, že někdo fakt jde jako na jeden seminář a pak to hned začne všechno aplikovat naráz. Jede to 5 let v kuse, překope celý ten svůj systém. Který mohl být třeba do té doby velmi dobrý. Jo, je to takový celý nešťastný tohleto. A já fakt si říkám, že jsem hledač pravdy a fakt se snažím to jako dávat dohromady z více zdrojů, z více men a nepodlehnout nějakému jednomu směru, jednomu systému, který něco káže. Většinou jsem se tím spálil, když jsem to takhle dělal. Takže nacházíme se v Roudnici nad Labem, protože jsme šli točit další díl. Aby jsme teda ukázali, že ta práce toho kondičáka není iba o tom, že jsem v tom gymu a dělám ten trénink. Frkni to na Matese a máme zrovna 10-minutovou pauzu, tak rychle píše trénink, který posíláme na online spolupráci s jedným svěřencem. Takže není to jenom o tom, že prostě přijde ten frajer, odtrénuju ho a jdu pryč, ale celou sezóně se o ně takhle staráme, to znamená, když je čas, děláme rychle jakoby ještě takhle ty tréninky. Jo, během natáčení, ale musíme být produktivní a ten, ne že load management, ale prostě jako time management máme zmáklý úplně do puntíku, no. Time management, že máš dobrý. Víš co, on jako přijde domů, sadne a pustí Survivora, sleduje 1,5 hodiny Survivora. Já jsem se tě vlastně chtěl zeptat, kde ty vlastně hledáš ty informace, jakým způsobem se vzděláváš? Já už nejsem schopný dneska ani říct ty zdroje, jo, popravdě, jako dřív bych ti řekl prostě tamhle ty badou, semináře online, tamhle, jo, jedeš někam do zahraničí, něco, uděláš si nějaký online kurz. Snažím se nasávat úplně, jak to na mě padá, jo, takže jako čtu nějakou literaturu, koukám, jak se to tady vyvíjí celý v České republice, hrozně se to tady zvedá poslední dobou, kluci ze Staka jedou strašný bomby, jo, a tak to jako nasávám. Asi nebudu zmiňovat prostě konkrétní jména, konkrétní systémy. Je to opravdu o tom hledání té pravdy, musíte každý den stát a chtít se dozvědět něco, co nevíte, něco, co vám vrtá hlavou. Pak si podle toho najdu ten zdroj a když mu věřím, tak ho nějakým způsobem přijmu a aplikuju tu část do toho svého systému. No. Sbíráš ty skládačky, prostě kdo co řekne, kde, ty se nad tím, jak už toho víš víc, tak se nad tím dokážeš úplně jinak zamýšlet, protože čím víc víš, tím víc dokážeš chápat ty nové věci. A vkládat je, že jo? A vkládat je. Potom 3 trenéři dobrý, chvíli se pobavíte a najednou si říkáš, ty kráso, teď mi to celý docvaklo. Tak rozdělíme to jde na karkulky, ne? Červená, tamhle karkulka a co bude modrá? Tak šmoulové a karkulky. Tady máme zlatý míčky, já je tady rozsypu úplně všude. Úkol je pozbírat co nejvíc míčků do vašeho domečku. A na konci to spočítáme, který tým pozbíral víc míčků, tak co? Ten vyhrál. A jedem. Pojďte rychle, sbírejte to do těch domečků, hodně rychle musíte. Lítejte. To je ono a už se to blíží ke konci, tamhle vidím ještě jeden v trávě. Takže vyhráli Šmoulové 24-22, vyhráli Šmoulové 24-22. Takže teď dáme pliometry, aby i tyhle malí děti 5, 6, 7, 8 let, jsou tady většinou všichni, tak už u nich můžeme rozvíjet pliometry, pokud je to vhodným způsobem a dobře se programuje ten objem. Nesmí toho být moc a nesmí to být moc intenzivní a moc těžký a jinak ta pliometrie se dá dělat i s takhle malýma dětma od těch 5 let, co tady mám, bez problému. Potřebujeme skákat tak, jak ta písnička bouchá, jak krásně zní, že já budu skákat s váma a vy můžete se držet mě. Když budu skákat tam, tak vy tam jdete taky. A když budu skákat dopředu, kam vy budete skákat? Dozadu, ne dopředu do mě, jo? Posunuli jsme se do další fáze odpoledne s Adamem a Adam tady má svoji pohybovou akademii a má to rozdělené na 2 skupiny. První skupina jsou ty mladší, jestli jsem to správně pochopil, kdy jsou to děti od 5, od 6 let už a pohybuje, kultivuje. Takže je úplně skvělý, jak zase prostě změní rétoriku k těm ještě menším dětem a
skvěle s nima Protože nesmíte být spolupracuje. takhle hodně na natažených nohách. Je to na to. To je jako když čekám na vlak na nádraží, jo. Se nudím, čekám, než přijede vlak, že jo. To je hrozná doba, má to zpoždění, že jo. Český dráhy mají zpoždění. A najednou atlet. Na nádraží. 1, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 3. Hezky jste to zvládli, nenechali se nachytat. 1, 2, 1. Ty boží, jak to ty děti žerou, ty vole, to je fakt pecka. Ale protože jim to prodá, že jo. Vidíš úplně to nadšení těch dětí, že je to fakt baví a že tomu věří. To je prostě pecka. Co se teď oblíkají, to jsou taky speciální opasky na flag rugby a většinou se ta hra, kdy si kradete ty ocásky, hraje, že se strkají rozlišováky někam za krťasy, že jo. Je to takový jako nepříjemný i pro ty děti, není to tak zábavný, jako když jsem nakoupil tady ty opasky na to flag rugby a oni si můžou trhat ty opasky, můžeme použít i na každý bok jeden, že jo. A je to fakt jako mnohem lepší než ten rozlišovák, takže doporučuju tohleto, jo. Úkol je sbírat cizí ocásky, ale nesmíte přijít o ty svoje vlastní. Teď! Tak a jedem, lítejte. Snažte se ukradnout co nejvíc ocásků. Ať o ně nepřijdete, máte 2 životy. 3, 2, 1, stop! S radostí uděláte dřepíky, které jsou právě na to, abyste měli silný ty nožky a měli na nich svaly. Že je to tak? A nahoru. A to máme 1. A jdeme. 2. To je ono. A 3, vidíte, jak krásně koukám dopředu, jak mám záda, že se tam nikde nekulatím. Koukejte, hele. Tak. A nahoru. A 8. A nahoru. Perfektní. Jestli bys měl nějakou message pro trenéry. Z mojí praxe, takhle tvojí řekněme, praxe. ať už z práce s dětma, nebo i s běžnou populací, se sportovcema. Hele, co mě se osvědčilo a na co bych opravdu klad důraz už od začínajících trenérů, slepě nepřebírat věci, cvičení, ale vždycky se snažit pochopit proč, jít úplně od té hloubky podstaty toho, když neumíš něco vysvětlit 5letýmu dítěti, něco složitýho, nebo 10letýmu dítěti, tak tomu nerozumíš, jo? Tak si vždycky řekni, jako když něco opravdu trénuješ a předáváš to těm svým svěřencům, tak si vždycky řekni, jsem schopnej to, co mu teď předávám, vysvětlit tohle fakt 10letýmu dítěti, ten princip, a jestli jako jsi schopnej a jsi s tím spokojený, tak tomu jako fakt rozumíš, jo? Takže jít do té hloubky a vždycky se ptát proč, a když fakt se ti objeví další proč, tak zase si to zkoušet odpovědět a jít úplně do té hloubky. A potom jsi schopnej, jak vy jste mi tady před chvílí říkali, že se vám líbí, že mám hromadu těch pestrých cvičení, tak to nevzniká z toho, že bych to kopíroval nebo že bych to někde slepě převzal. To vzniká z toho, že já jsem si už za tu moji kariéru tolikrát říkal proč, že já najednou umím vymyslet to cvičení úplně tady z papíru z nuly, protože vím, co chci dělat, vím, jaký princip mi to zajistí z hlediska fyziologie, z hlediska anatomie nebo tréninkového programingu, to všechno jako vím to proč a já pak můžu vymyslet tu perfektní hru, která bude bavit. Ale to proč už ty děti vůbec nemusí teda zajímat, oni už potom konzumují ten můj výsledek, že jo. A já jim to postupně, jak potom samozřejmě stárnou, můžu i vysvětlovat to proč a měl bych postupně. Já i těmhle, když jste viděli ty děti, co tady dělají na konci ten dřep, jak jsem říkal, proč děláme ten dřep? Mně to nikdo na základce neřekl. Ta adherence, jako to, že seš na tom, že u toho zůstaneš, strašně závisí na tom, u těch dětí, jestli potom postupně tomu budou rozumět, proč to dělají. Takže já jim potom vysvětlím to proč. Že chtějí mít svalovou hmotu na nohách, že tam chtějí mít sílu, ať se jim dobře skáče, ať je tam prevence zranění. A to jim postupně jako vysvětlujete. Hlavně jim vytvoříš kladný vztah k tomu, že budou rozumět, proč to dělají. Jo, a to je další věc, co bych teda určitě apeloval. Ten trenér má být prostě pedagog, má to být učitel a má tě provádět tím celým procesem, aby ty si byl samostatná soběstačná jednotka. Takže musí vysvětlovat. Ať to chápou ty lidi, co dělají. Někdo to nechce vědět, protože říkám, je to profesionální NHL hokejista a on ti řekne, hele, mě to zatěžuje, neříkej mi to. OK, ty musíš splnit jako jeho přání, ale to ty lidi většinou také nemají. Prostě ta adherence a to spojení s tím tréninkem je tím, že oni chápou, proč to dělají a vysvětlujete jim to. Takže trenér by měl být pedagog a měl by se ptát proč. Takže ani v tomhle dílu nemineme soutěž pro
Real Top Praha, neboli pro nadační fond Realu Top Praha, kdy skáčeme na krabičky, minimální výška 40 cm, každý centimetr nad je 100 Kč do kasy. V rámci týmu nám odskákalo 6 až 10 hráčů, my tady máme Adama dneska samotného, tak mu dáme 3 pokusy a aspoň touhle s tou částkou podpoříme Real a pošleme na nadační fond nebo na účet Realu Top Praha. Tak Adame. Mám dneska po tréninku nohou, jo, takže... Aha, výmluvy, chápeme. Výmluvy už jedou. 51,15. Díky moc. To je málo, vole. Počkej, já mám nápad. A jo. co kdyby jsme skákali i my a přidali jsme peníze i naše? Jo, souhlas. Ty vole. Tak jdeme na to. Tak pojď, kuči. 57,01. 53,23. No, tak bylo nejlepší. Vidíš, 51, super. No, dobrý. Takže vybrali jsme dneska z nás 3, já, Kuči a pan magistr Adam Rybář, dohromady 4100 Kč. Jdeme na to kolečko. No, Jdeme na to vy kolečko. teda poběžíte, jo, a já tady počkám na vás, jo. No jasně. Hele, schválně to stopnu, jo. 292 metrů to tady má, je to taky specifický kolečko roudnický. Tak jo, tak jdem? Jdeme? Tak pojď. Dělej. A mě bolí chodník. Pomalu trošku. Bolí všechno, vole. On je mladší, ale on mě táhne. Dobře. Tak děkujem. Hele, děkuju. Veškerá čas za to tempíčko. Díky. Dobrý, ne? Nakonec jsme to docela, bylo to tak Já bych 8,5. připomenul, že ráno jsme mali intervaly. 4x600, pauza 1:2. Pěkný. 1:1,5. 1:1,5. Adame, moc děkujeme, bylo to skvělý odpoledne. Já jsem rád Těšíme vás se. tady pohostil a zase Těšíme se, až se uvidíme zase. Ne, děkuju moc. Kloboukček dolů. To je všechno, Nic víc nebude. nic víc už nebude. Já až popadnu dech, tak Já už jsem v pohodě, já už mám natrénovat od dopoledne. chápu. Ne, určitě bychom chtěli poděkovat našemu novému partneru, kterým je Saska, která vlastně děka něj můžeme dále pokračovat a točit pro vás tyto zajímavé díly a ukazovat vám zajímavých trenérů, které vám mají čo odovzdať a čo povedať. Přesně tak, nic víc k tomu nemám, děkujeme. Dejte nám like, odběr a my jdeme pryč. Jedeme do Prahy. Čau.